Hele, mě už je zima, mě už ráno nebaví stávat do těch zmrazků a do toho bordelu a prostě sedat do auta, rozmrazovat to a někam v autě je zima a mě prostě se nechce v té zimě už jezdit. Ale nebo to už brzo pomine. Jo, to by mě fakt zajímalo teda jak. No jak. Protože se oteplí. To je tradiční oteplení, který přichází vždycky tak touhletou dobou. Většinou tak okolo Vánoc je to oteplení největší. Jak bude teďka okolo Vánoc, to nevím. Pravděpodobně teplo, ale rozhodně se oteplí teď. Teďka jsme teda na sněhu. Je docela napadlo dost sněhu, až skoro nezvykle na tuto roční dobu v posledních 20 letech. To nebývalo tolik, ale sníh nám roztaje. Před námi je víkend, ten ještě bude takový studený. Budou tam, ta teplota už půjde nahoru, ale hlavně bude pořád hodně oblačnosti, budou přecházet fronty. V sobotu možná nějaký déšť se sněhem a postupně to bude přecházet v déšť, takže ten sníh, který teďka leží, tak ten roztaje, ten padající, že jo, voda. A to tomu napomůže teda hodně to roztát. Že příští týden už sníh většinou asi v nižších a středních polohách nebude. No a hlavně bude, já nevím, pondělí, úterý, možná středa, tak ty teploty budou třeba 6, 7, možná 8 stupňů Celsia, že bude fakt oproti tomu, co je teď, tak bude mnohem teplejš. No a tohle z toho relativně teplý počasí, nějakou bude to kolísa, takový vlnky, že někdy budou třeba jenom 2 stupně nad nulou a pak za další dny bude 4, 5, 6, ale bude to nad nulou. No. A tenhle ten ráz asi zřejmě vydrží ono do Vánoce ještě, myslím, 14 dní. Jestli se nepletu, tak to je ještě zase dost daleko na spolehlivou předpověď, ale myslím si, že ty Vánoce hold asi budou teplý. No, takže sníh si pěkně vychutnejme a možná ho docela dlouho zase neuvidíme.